To jsou kapsle. Není problém. Zítra uvidíme, jo, ráno. Vaše zraní, vaše zraní dneska. Vaše to je zrnavky, jo. Tak na rozhozí. Takže stojí naopak, jo. Nebyl doma. Vzal se na všechno. Já vám tankuju. Dokazují kapsle. To nejsou kapsle, už. Není bičem. To jsou praskačky, dívej si. Nejsem. Můžu postavit? Že ty postavím. Nevadí. To je něco. Western. Western je hovno, Western. Vlasta půjde, tak ti na boka, no. Zdravuj. Martinovi ten telefon vypráváš. Který telefon? No, my ti dám. Zdeno. A vidím poprvé v životě. Vidím se koho. Ne, Ondro. Na mě se dívat nemusí, mě už znáš z práce. Tam se dívej na ně. Nevadí, to vidíš. Balošu, oni mají v práci, jdeš taky bíč na ně. Počkejte, já si jenom trochu narovnám. Proč u vás to není Titanic, ano? Netrefil. Ale to bylo, jo? Ale, ale pěkně. I co budeš? Toto je umění, ale toto je umění. Au! On vám to pak pošle. Pobíreš ty, Hanko? Pobíreš ty? Jo, pobíreš. Buď to má
domluvené, že? Jako náhodou nehoda, netrefí tak. Musíme něco za pohybu. Postav se tam na to mokré. A si ode mě dám, když by si mě náhodou trefil. Roztoč to. Tak, to je ono. Máme to nějaké ještě? Přidej. Já to bude uklízat. Ty? Na tři rány dneska. Tak. Já jsem si vzal dva kuče, jo? Jak se říká, koubojtou mi jak pravou, tak levou. Jo.
A to jsme přimělí lidi za kalhoty. On si dokončí svoje poslední cigárovky. Uní vošu. Ty škurňa, zítra si, Olíne, zítra si na YouTube. To má nějakou odvahu. Jira žáč? Vidíš, vidíš, vidíš. Ale nebaka nevidím přes tebe, vole. No, jdeš to nabrousit? Ne, on to jde nabrousit, takže já si to tady uklidím po sobě, nechám kapelu zahrát jednu sérii a potom teda přijde na ty nože, když už to tady odečnělo, jo? Ty potom přijdou tady, takže já zatím děkuji za vaši pozornost. Děkuji, jo? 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 Děkuji, jo